To se mi nelíbí. Proč se nemůžu hýbat? Jsem uvězněný tady. Oh-oh. Čau, se jasně další videa a tentokrát tady mám další Bendy and the Ink Machine a dneska budeme teda pokračovat v kapitole 2. Jsem docela zvědavý, jak to vůbec bude vypadat, protože minule se vám ten díl docela líbil, jsem koukal a jako je to asi evidentní tím, že prostě jste škodoliví a chcete prostě vidět, jak já se budu bát. Nicméně dáme teda chapter 2, The Old Song. Jsem na to docela dost zvědavej. Popravdě, kdyby se vám videjko líbilo, můžete hodit like, kdyby toho řekněme 1000 likeů jako minule u toho minulého videa, bylo by to vážně super. A koukám, že hra už se mi teda momentálně načetla. Takže budeme pokračovat. Minule jsme teda byli animačním studiu. Pak jsme se propadli. A pak tam byl takový ten satanistický znak, pentagram podělaný. A jaksi jsme upadli do bezvědomí. Well, I guess there's only one thing to do. Press on. See if I can find a way out. Dobře, takže máme teda najít cestu ven. Find a new exit. Dobře, máme tady tu podělanou sekeru, co jsme tady měli minule. Takže můžeme když tak Bendyho, nebo já nevím, proti komu tady dneska půjdeme. Můžeme ho když tak seknout sekerkou, takže to bude docela zajímavý. Oh. Aha. Tak tam tady asi ne. Zkusím to tady tady, ale zkusíme to. Nice. Dobře, už nám tady něco padá, skvělý. Bez toho jsem se ani nelek, celkem v pohodě. He will set us free! To vám tak věřím, dobře no. Co tady teda máme? Nějaký oči? Proč piju sakra in ghost? Jak minule? Můžete mi sakra... Já nechám... Takhle jak začal mluvit, bože. Je, yeah, čau kámo! Co je tohleto? Nechápu popravdě, co tady ty rakve sakra, proč tady jsou rakve? Teď to poslouchat nechci. Počkat, co je tady to? Ok, nevím, co to je nějaký tlačítko. Takže půjdeme asi za Bendym. On to má i ten pentagram zase za ním, děláte si srandu ze mě, proč tady má Bendy za sebou? What? Fuj. V tomhle tom koupat se mi vážně nechce, už teď mám teďko husí kůži. Hello. Excuse me, can you help me? Hello? What? Where the hell did he go? Kam to sakra šel? Co to sakra bylo? Co to, počkat, to je, aha, tak to není ghost. Bacon soup, aha. Můžete mi sakra říct, proč tady je tolik polívky? A tak když to zdarma, že jo, tak proč ne? Na pohodu, další tlačítko, hej. O co, že mi tady budeme muset nějaký tlačítka mačkat? Na 100%, dobře. Switches. Dobře, takže tlačítka. Jedno bylo tady. Popravdě nevím, kolik jich má být. Možná bychom teda měli spíš hledat ty tlačítka, než... běžet ještě tam, za tamtím, třeba jestli není nějakou nějaký tady, nahoře, dole, co? Dobře, tak to je asi nic, co dělá, bude krásně uschovaný, jak minule. Co? Ne? Nic? Dobře. Na 100% já teďko půjdu zpátky a něco tam na mě vybavne, protože jdu zpátky kvůli těm tlačítkům. Určitě. A mě docela jako mě zajímá, co tam dělal ten cápek, jako nechápu, co to jako mělo znamenat. Fakt jako, ta hra se mi zase přestává líbit, proč sakra hraju animovanou hru, která mi chce zrujnovat dětství, proč to dělám? Tlačítko, to je tamto? Tam myslím, že byly 3 nebo 4, co? Pochybuju, že bude asi nějaký nahoře, ale jdeme se kouknout.
Třeba tady něco bude. Jo, tady jsme se vlastně by propadli minule, já už si vzpomínám, no jo, pravda. Já jsem popravdě nechápal, proč to tam bylo. No, tak jo, no, jdeme hledal, tady podobně nic nebylo. Není něco tady nahoře? Utility Shaft 9, aha. Jakože fajn. Dobře, jdeme hledat tlačítko. Vypadá to, já si fakt myslím, že ještě asi jenom jedno tlačítko a měl bys mi to mít úplně v pořádku, ale to bude zajímavý, jako jestli to tlačítko najdem nebo ne. Halo? Jsem tak nechce, to je takový hnusný, jak to tam problikává. Schválně si to třeba někde nahoře. Halo? Ani nevím, kde to mám jako hledat, to je strašný na tom, tyjo. A nebo že by už to šlo? Ne, nejde to. Úžasné toto, dámy a pánové. Jo, super. Ale to tlačítko jsem furt nenašel, to je fakt špatný. Třeba si dáme nějakou polívku a třeba to půjde líp. OK, tak si jsem nepočítal, že to můžu zničit. Jen teďko doufám, že jsem teda nepřivolal našeho ďábla, Bendyho. What? Cože? Já jsem to zničil. A on je tady znova. To není dobrý, sakra. Já se teď bojím, že tady nikdo fakt vedle mě bude. To je humus. Už asi 10 minut tady hledám podělaný tlačítko a furt ho nemůžu najít, jako. Já jako nevím, co mám od této hry očekávat, jestli to je prostě ultimátní hra na hledání nějakých věcí, nebo jako fakt jako nevím, protože když já ho zase Počkat. Já ho zničil. Už je tady zpátky. Popravdě tady ta hra mi přijde už od té první epizody, fakt jako ultimátní hledací simulátor. Protože už předtím, když jsme v tom prvním díle tam museli hledat nějaký ty věci, teď hledáme zase switche. Co bude ve třetí epizodě, budeme hledat, já nevím, kašpárka nějakýho? Nebo, já fakt nevím, jako protože nemůžu najít ani prd prostě. Já nevím, prostě nemůžu tu najít ten podělaný poslední switch, který já jako nevím, kde by ani měl být. Prohledal jsem snad všechny kouty a prostě tady není. Ještě se jedině můžu kouknout třeba tady, jestli třeba není, já nevím. Pochybuju celkem o tom, že byl někde tady, ale OK, fakt jako nevím, jo. Tady podělání rakve, nevím, proč jsou tady sakra rakve. Jako jestli v těch rakvích potom pojedeme my, no je to možný, že jo? Dámy a pánové, já si fakt připadám, jako kdybych byl úplně totální retard, když hraju tuhle hru, protože čučte na to, mě to tady dokonce svítí. Wow, děláte si fakt ze mě srandu. Dobře, takže jdeme na to. New objective, raise the gate. Bude to zajímavý, protože teďko si myslím, že teďko tady na nás možná už i něco vyskočí. A moc se mi to jako nelíbí, jo. Uvidíme, když tak mám sekerku, no, když tak se prostě budu bránit sekerou. Nicméně, jdeme to tady otevřít. Jdeme tam. What the fuck was that? Co to bylo za podělaný zvuk? Co máme za úkol? Find a new exit, klasika, dobře. Co tady? Co to bylo za podělaný zvuk, sakra, slyšeli jste to taky? Stairs, dobře, tak tady máme nějaký zvuk zase. To si můžeme potom když tak poslechnout. Já jsem teda poslouchal tamten předtím, který jsem vám v fotovkách zatajil. Prostě, nedával jsem do videa, prostě jsem se ho sám poslechnul. Stairs. Dobře. Drain the stairwell. Find the pump control. Nicméně, zapli jsme teda tady, jo. Tady jdu, aby jsme se potom teda dostali, tak musím právě odebrat tu černou hmotu, co tam je. Ale já jsem teda zapnul teda elektřinu. Oh!
What? What? Co to je? Jak to mám zabít? Proč to... Furt to na mě leze? Běž do háje. Dobře. Otevřelo se nám to tamhle. Ta hudba se mi nelíbí. Možná jo. Ne, nebudeme tady hrotit, jdeme dál. Co tady teda máme dál? Nicméně takhle můžeme teda bojovat konečně se Kerkou, už tady nebudou... Wow, už tady nebudou úplný jumpscary jako předtím, ale... Tady si můžeme něco zapnout. Jdeme dolů. Tady zase, ježišmaja, on je tady všude. Krásná hudba. Ne, nebudem tady dělat ze sebe retarda. Proč mi to přijde, že se tady zavřely dveře? What the fuck? Dobře. Já to říkal! Já jsem to říkal! Ej, co ten bandy tam? Dobře, úplně mokrou myš, to je špatný. Měli bysme jít teda sem. Varhany? What? Slyšíte to taky? Do skrýpy. Jako kdyby tam byl někdo zavřený. Mně se najednou úplně strašně snížil FPSka. Jako kdyby tady něco mělo být, tyjo. To je docela dost vtipný. Do not let the joy see this. Aha. Prostě emoce Bendyho. Vždycky, když se usmívá, tak je. Naštvaný, nebo že i šťastný, což je docela zajímavý. Jo, co máme tady? Well, there's the pump switch, all right. But that's one hell of a leak blocking the door, though. If I could just stop that ink from flowing, maybe I can get in. Proč to začalo si... What? No, jak se tam mám dovnitř dostat, jako? To teda fakt jako nevím, jak se tam mám dovnitř dostat. Už tam něco svítí, tyjo. Zničit to nemůžu. Co takhle, kdybych šel, co je tady, tady jsme byli, jo, tady jsme asi, jo, tady jsme, tu jsme přišli. Tak já teda fakt jako nevím, kudy teďku máme jít, jo. Skvěle, půjdu zase nahoru. Protože tady mě to někdo vypnul. Mám to znovu zapnout, nebo se to mám vykašlat? To je záhada docela, dobře, find the pump control, tam jsme byli. Teď fakt jako nevím. OK, dámy a pánové, prohodal jsem tady jeden koš. Máme klíče. Nice. Takže předpokládám, že my můžeme teď otevřít ty dveře. A pokud ne, bude to špatný. Doufám, že teď z toho nepůjdu nějaký ty zvířata. To zvířata. Find semi-sanctuary. Počkat, what? To enter, you need only know my favorite song. The violin shatters with a piercing voice. Aha. Sing my song and my sanctuary will open to you. Oh, wow, oh, čauka. Běž do hajzlu. Nemám tě rád. Dobrý, je po něm. Dobře, my máme teda zaspívat. Nějaký song. Pojď sem. Dobrý. Jen teď nevím, jestli to bylo dole nebo nahoře. OK, tak půjdeme radši tudy. Myslím si, že to bylo možná dole, to, na to zpívání. Jo, jo,
Woo! OK, počkej, my máme teda udělat nějaký song, říkali teda, jo? Tak třeba ještě tady to? Možná on chtěl udělat nějaký song, že jo, aby jsme mu zaspívali, tak počkat. Jeho oblíbený, ale jak mám zahrát na všechny věci najednou, to jako fakt jako nevím. Děláte si srandu? Moji tam už jsou dva. Byl tam předtím jeden. To se mi nelíbí. To fakt není dobrý. To se mi fakt nelíbí. Byly všechny nástroje, co tady jsou? A ještě. Božte. Já fakt nevím, co mám rád tady, to je hrozný. Počkat. A ještě tady to? Vlastně všechno, já nevím. Tady už žádný nástroj jiný není. Jdeme nahoru, uvidíme, no. Já jsem si myslel, že tohle asi nebude, uvidíme, no. Jsem na to zvědavý, jak to tady vůbec dopadne. Jestli něco ještě tady bude, nebo já nevím. Hele, uvidíme. OK, nemůžu zaspívat, tak nemůžu zaspívat. Tak si to znova zapnem. Asi nic, no. Ty to nechce pej, furt nějaký hlasy, já nevím. Nechci nic říkat, ale tam už jsou tři. To si děláte ze mě srandu, ne? To je jako vždycky, když zajdu nahoru a zajdu dolů, tak zase zajdu nahoru a tam jich bude zase víc, ne. Dobře, jdeme to zkusit. Ještě mě tak jako jak napadlo, že co takhle, kdybych já vyšel nahoru, zapnul nějaký ten projektor, rychle běžel dolů a ne. Co? Jo, mám hustý kůži z toho, teďka se děláte si ze mě srandu. No tak, proč, jak to, že se tam objevili teďko tři další, co to je sakra? Nějaký obecenstvo tady, já nevím. Dobře, tak já to zapnu a půjdeme všechny tyhle ty nástroje obklikat, uvidíme, co se stane. Tak běž, kámo. Utíkej, utíkej chlapče, utíkej. A o co, že teďko tam ty hošani nebudou. Já to říkal. Zmizeli. Dobře. Jdeme teda klikat. Dobře, jedno. Jsme nestihli, tak já nevím teda, jak to mám udělat. Tohle teda fakt jako totálně nechápu, ačko. Jsou všechny nástroje, co tady můžou být, hej. Ale teďko jako fakt totálně nevím. Ještě mě dí, co napadlo. Možná tohle jsme ještě nezahráli. Mě ještě napadlo, je v jakém pořadí to tam bylo. V jakém pořadí tam bylo napsáno, jak to máme jakoby hrát. Protože jestli to tak právě nemá být, jakoby. Tady to takhle asi nebude, počkej, subtitles? Ne, to si necháme zapnutý. Learn Sam's favorite song. No. Nauč se Samovu oblíbenou píseň. No, tak já jdu zpátky a jdeme se naučit písničku, no, bude to zajímavý. Takže! Jak to teda je? Ne, počkej, to je Wally Frank, to ne, Voice of Wally Frank, já jsem si myslel, že to je ono, tady je to. Dobře, to enter, you need only know my favorite song. Violin, bass, banjo, drum. Violin, bass, banjo, drum. Violin, bass, banjo, drum, no dobře, tak to jsem zvědavý, jestli to teda dám, no. Violin, bass, banjo, drum. Dobře, violin. Basa. Banjo. Drum. Můžete mi říct, proč je tam zase víc? Tohle to už je vážně creepy.
tohle to fakt ne- a zvlášť ještě, když to nefunguje, jo. Tohle to se mi vážně nelíbí. Teďko vyjdeme nahoru, oni tam budou zase dole, nastřádaný a budou si říkat, tak co, zahraješ nám písničku, co, zahraješ nám? Já to říkal, vidíš, 4 tam jsou. Tak jo, jedem dolů a zkusíme to momentálně tak, jak to bylo, jak to mělo být teda. Jsem jako zvědavý, jestli teďko teď nám to teda už dají nebo ne, uvidíme. Violin, bass, banjo, drum. Violin, bass, no nestihli jsme to, tak já, jako, už fakt nevím. Banjo, drum. A co to piano? Dámy a pánové, proč jich je tam tolik? To si fakt ze mě děláte srandu, že jich tady, já nevím, fakt jako, berou se čím dál tím víc, jako jich tady, já nevím, odkud se hlavně berou, jo? Protože tohle fakt je creepy, dobře, takže violin, bass, pozor, počkej, už to možná bude, banjo, jo, nevím, jak jsem to udělal, ale mám to, dobře, otevřeli se mi dveře, a tamhle je strašně moc, to je vážně creepy, dobře, flow, dobře, jdeme to otevřít. Okay, that should do it. Return to the semis office. Ne. Ne. Víte, co tady bude? Jo. Tak hoši, pojďte. No pojďte. No pojďte. Já se vás už nebojím. Až na to teda, že teďko momentálně teda začíná ta temnota přicházet na mě docela dost. OK. Nevypadá to moc dobře. Ježiš, kolik jich tady ještě bude? OK, pojď! No pojď si pro mě, dělej, černoto! Temnota! Nevyhraje. Dobrý? Hodovka, hodovka, máme to, dobrý. Tak jo. Pokračujeme teda do semiho tý kancáře, jsem docela zvědavý, co tam teda najdem. Dobře, it's time to believe, docela se začínám bát. Take the stairs. Dámy a pánové, jdeme do těch dveří. Jestli tady na mě zase vybavne ta zruda, co tam byla minule. Já to říkal! Co to... What? There we go now, nice and tight. Sammy Lawrence. Would our sheep roaming away now, would we? No, we wouldn't. I must admit, I am honored you came all the way down here to visit me. What the fuck? It makes what I'm about to do seem cruel. Chcete mi říct, že Sammy zešílel? I must have him notice me. Wait, you look familiar to me. That face. Not now, for our Lord is calling to us, my little sheep. The time of sacrifice is at hand. And then I will finally be freed from this prison, this inky, dark abyss I call a body. Shh, quiet. Listen, I can hear him crawling above, crawling. To mi pálo dobře. Let us begin. The ritual must be completed. Jaký rituál? Soon he will hear me. He will set us free. What the fuck? Co se děje? To se mi nelíbí. Proč se nemůžu jíbat? Jsem uvězněný tady. Oh. OK.
Proč mám takový dojem, že ona si spíš vzala toho cápka, Escape Bandy? Počkat, já nemám tu podělanou sekeru! Kde je ta sekera? Já se odsud nemůžu dostat. Kde je sekerka? Tady je sekerka. Nice. Jdeme rychle, zdrej! Dělej, pojď. Dělej, snič to! Já musím tady tohle zabít, počkat. Dobrý, pohoda. Tak, můžeme jít tady tudy. Dobře, takže koukám, že Bandy si to starýho Semiho vzal asi. Jak si ho asi zabil. Ajaj. Zlomila se sekera. To nevypadá moc dobře. Jaký runway? Počkat, kde jsme se zase objevili? Dělej. Zdrhej. The Believer. OK. Achievement mám. Nah. Someone there? I know you're in here. Come out and show yourself. Joey? Boris? Aha, to je Boris, ne Joey. Okay. Konec kapitoly, ty kráso. Dobře to skončilo, ty kráso. Wow, tato hra se mi líbí, je taková zvláštní, má fakt jako drásovou atmosféru, já mám teďka husí kůži, bych vám to normálně ukázal, ale na kameře to nebude vidět. Nicméně, ta hra se mi hodně líbí, doufám, že se i vám líbí, protože příště natočíme další díl, až vyjde další kapitola, teďko nevím, kdy vyjde, protože vím, že teďko vyšla, nedávno vyšla druhá kapitola, tak jsem to teďko natočil právě. A třetí kapitola nevím, kdy vyjde. Takže až vyjde, tak určitě třetí kapitola bude. Nicméně. Začíná to být zajímavý. Bandy je teda zlej, jak už jsme teda zjistili, to už víme už od minula, a nějaký ten Semi byl evidentně do něj nějaký, jakože ho uctíval jako boha, nebo jako ďábla možná, a chtěl mu nás podstrčit jemu, aby nás sežral, nicméně on sežral jeho, to je dobře. A koukám, že teda asi Boris, který má být v fozovkách jako Goofy, tak Boris asi bude hodnej. Což ale uvidíme příště. Takže jsem na to docela zvědavej. Nicméně, to bude už vážně všechno pro tuto hru a pro toto videjko. Doufám, že jste si videjko užili. Pokud ho dáte like, můžete kdykoliv sdílet, budu za to moc rád a uvidíme se u další kapitoly nebo u nějakého jiného videjka zase příště. Tak jo, čus!